Tak přátelé, já vám zdravím. Tak na žádost několika desítek lidí jsem se rozhodl udělat video na stránku lotovins.com. Už jako název samozřejmě vypovídá, že se zde jedná i o loterii, ale to není všechno. Tato stránka samozřejmě skýtá nepřeberné množství výhod pro každého z vás. Vidíte, že stránka je ve slovenštině, v češtině, v angličtině a v maďarštině. Já už jsem tady samozřejmě přihlášen, každý zde má toto svoje identifikační číslo a může vidět vlastně i tadyhle hezky ve zvětšeným. Tak, abych sem šel k věci, klikneme si teda na Českou republiku a vidíte, že zde opravdu máme nepřeberné množství různých nabídek. Samozřejmě toto je loterie, do které se samozřejmě můžete zapojit později. A vidíte, že tu máme teda jako něco i pro PTCčka, peněženky, manuální surfy, autosurfy, reklamy, placené registrace, investiční stránky, Bitcoin PTC, placené PTC, zdarma Bitcoiny a hlavně MLM programy, které určitě bude zajímat nejvíce z vás. Takže si na ně můžeme takhle hezky kliknout. A vidíte, že těch programů je zde více jak 50. Samozřejmě další se budou přidávat, pokud budeme vědět, že jsou opravdu dobré, platí. Nejsou to žádné, jak se říká, lidově kšunty. Představím vám ještě tadyhle program, který je velice zajímavý, je to teda Matrix a podotknu, že co zde je, tak samozřejmě nic není žádné ponzi schéma, do kterého musíte nalivat peníze, neustále reinvestovat podobně a podobně. Takže tento program Super Matrix 2x7, vidíte, že zde v navigační liště, já se přihlásím, protože jsem zde registrován. Tak, navigační lišta, pro nás velice zajímavý, stránka Home, kde máte samozřejmě veškeré své registrační linky. Doporučuji pouze používat tento první, samozřejmě koncovku má každou svojí. Tento Matrix používá peněženky Paiza, EgoPay, Perfect Money a Solitrus Pay. Platba je jednorázová a to $1,5. Prosím vás, $1,5. Máte možná jedno pivo ve slušnější restauraci, 2 kafíčka a podobně. Další věc je, tento systém je plně automatický. To znamená, že vy se o nic samozřejmě starat nemusíte, doporučuji zaregistrovat 4, 5, 6 lidí, pracovat se svými známými lidmi, protože pak to má opravdu, jak se říká, pákový efekt. Pokud jsou mrtvé registrace, je to o ničem. Members Home, tady jsme, když se podíváme na dashboard, tak tady samozřejmě vidíte vaši kancelář. Já jsem se zatím dostal do 3. levelu. Vidíte, že platba $1,50, 2 lidi v první linii, jak je plno, druhá linie jsou $2, ale to všechno dělá automat, protože vám to převádí buď už k vám rovnou do balance, nebo do rezerve a kompletně vydělané peníze zde v programu. Ovšem pro vás je pouze zatím toto, respektive pro mě. Tady se podíváme, tento systém vidí prakticky pouze do dvou linií, to znamená vaše první, co máte registrované lidi, včetně lidé, kteří už mají svoji strukturu, a je vidět, v jakém jsou levelu. Zde vidíte, kolik lidí už mají samozřejmě v síti, ale nevidí dál. Tento systém je zpracován tak, že neukazuje 4., 5., 6. a tak dále. Vy se, jak říkám, o nic nemusíte starat. V této liště ještě je velice zajímavé samozřejmě TeamBuilder, kde vidíte přímo svojí, dá se říci, Direct Sponsors Members, to znamená vaši přímí registrovaní lidé. Je zde možnost si samozřejmě lidi takzvaně pifnout neboli koupit, ale doporučuji spíše registrovat, protože ten PIF takzvaně je to loterie. Nemusí to vyjít, může to vyjít. Když se na to koukneme, já teda tady mám toho Němce, tadyhle jednoho Čecha, zde jednoho z Haiti, a jak vidíte, udělal jsem PIF na jednoho Ukrajince, na jednoho Poláka, bezvýsledný. A tadyhle ten taky bezvýsledný.
Jo, takže jak říkám, je to loterie, ten PIF se dělá zde, když si na to kliknete, zde vložíte přezdívku dotyčného a dáte PIF, objeví se vám okamžitě nabídka těchto 4 peněženek, můžete si ho zaplatit a napsat mu mail a může spolupracovat samozřejmě s vámi. Jinak, abyste zjistili, kde, koho vy najdete, tak si klikneme zde a máme stránku lidí, kteří jsou registrovaní, ale nejsou zaplacení. Jo, ty registrace vidíte tady, že nám to ukazuje už 6. ledna a věřte mi, že ty lidé za chvíli začnou pomalinku mizet, protože si je někdo zkrátka koupí, napíše jim a lidé pracují u něj. Ale jak říkám, je to zkrátka loterie. Může pracovat, nemusí pracovat. Takže tento program je opravdu velice jednoduchý. Jednorázová platba $1,5, i hned po registraci. Nedoporučuji dotyčnému, když se registruje, když není zaplacen, aby registroval dál, aby ho systém nevložil úplně do jiné skupiny, než je třeba, to znamená přímo do té vaší. Jo, takže tento program je opravdu výjimečný na tohleto. Jak vidíte, tady vidíte komplet statistiku lidí, abych ještě nezapomněl zde, toto jsou vyšší cykly, samozřejmě s tím se nebudeme zajímat. A zde máme reklamní nářadí, neboli tohle a tam máte samozřejmě banery, inzeráty a tak dále, takže můžete se zapojit, jak říkám, jedna jediná platba, $1,5. Takže pokud se zapojíte, budeme jedině rádi a můžete nám klidně napsat, pomůžeme si navzájem. Takže se mějte zatím, přátelé, a na viděnou u dalšího videa.